Dar. Proběhlo převážení, kolik pokud dneska rozdáte? My nedáváme pokuty za váhu. Všichni hráči jsou zodpovědní, všichni přišli v perfektním stavu. Kolik jich máte? Stavu teda? Tak je nás 29 teďka. Máme nějaký nový hráče z juniorky, máme hráče, kteří jsme stáhli z hostování, kteří s námi budou minimálně 3 týdny po dobu vlastně typ sport ligy, abychom zase mohli vyzkoušet v těžkých utkáních. A co se týče odchodů, máme na hostování zatím nebo na zkoušce v Ústí nad Labem Milana Machalického a Václava Vašička, který je momentálně ve Znojmě, a Tomáš Kalas 10. ledna odjíždí do Londýna, kde se zapojí do přípravy s Chelsea. Jak to bude s Kaščákem? On by chtěl do Trnavy, jak se k tomu stavíte vy? Stavíme se tak, že zatím se přikláníme k tomu, že Marek Kaščák by měl odejít na přestup do Trnavy. Samozřejmě ještě je to pořád v jednání s slovenským klubem, ale s Márou jsme dohodnutí a Mára začne trénink v Trnavě. Není to trochu risk z pohledu toho, že defenzivního záložníka máte jenom Rossiho? Na podzim se tam dal Kalase, ten možná už tady nebude. Není to málo? Tak určitě, ale my riskujeme už 3 roky. My máme víceméně 10 těch zkušenějších hráčů a zbytek máme mladý hráče a proto máme teďka tady v přípravě 2 hráče, kteří ten post nebo na ten post budeme zkoušet, ale respektujeme i přání hráče, který se rozhodl, že chce přestoupit do Trnavy. Četl jsem něco o nějakých zahraničních hráčích, jaký by to měli být hráči a proč je budete zkoušet? Většinou se jedná všechno o mladý hráče, kteří jsou pro nás ekonomicky výhodní a jsou to většinou talentovaní hráči, kteří jsou reprezentanty svých krajin a měli by přijít zhruba až do toho 3. týdne přípravy, to znamená od 17. ledna. Můžete konkretizovat, odkud jsou? Tak určitě budou to hráči nějací z Ameriky, potom ještě z nějakých severských zemí, ale to zatím ještě nemáme dojednáno definitivně, takže to se dozvíte včas.